Jel jsem zatím na test jenom dvě auta, který si lidi fotili. Rolls a tohle. Naprosto to chápu. Ačkách najdete více jak 8000 aut a mezi nimi občas takovouhle specialitu. Wrangler Rubicon má parádní hodnoty nájezdových úhlů, teda tenhle bude mít ještě větší díky těm pneumatikám. Každopádně přední nájezdový úhel 38 stupňů, přechodový úhel 21,2, zadní nájezdový úhel 31,7. Standardně má Wrangler pohon zadních kol. Já si můžu předek takhle jednoduše přiřadit až do rychlosti 90 km v hodině. Pak mám rozdělený točivý moment 50 na 50, ale protože tady jsou pořádný muldy a docela slušný kopec, tak dám neutrál a... Tak, pojďme. Ježišmarja. Tak, výborně. Trošku stuha, ale... Zavřel jsem oba diferenciály. Teď to s naprostým klidem, přehledem a mlácením se ze strany na stranu vyjedu. Ale. Je skvělý, skvělý. Říkali v Ačkách, že to nemám zašpinit. No, vidíte?